Tak, dneska si upečeme karásky, to je takový tradiční dobrý pečivo. Tak prvé musíme udělat těsto, asi na kilo mouky se tam dávají 3 vajíčka, asi 1/4 litru oleje nebo rozpuštěného másla, podle toho, co má kdo radši. Droždí, teda kvásek, už udělaný vzešlý kvásek, bez něj by to nebylo ono. No, kdo chce, tak trošku koření, sůl samozřejmě. Všechno to zpracujeme dohromady na pěkný, dobrý těsto. Pořádně mícháme, protože čím líp to vymícháme, tak tím líp se z toho bude pracovat. Potom tím lepší to bude. Pořádný kynutý těsto musí být pořádně vymíchané. Tak, když nám těsto vykynulo, tak z něj nakrájíme malý kousky, z toho vyválíme žížaly a z toho pleteme copánky, které budou karáskama. A karásky potom dáváme na plech a pomažeme vajíčkem, rozšlehaným bílkem teda se solí a potom to posypeme solí, mákem, kmínem nebo sezamovým semínkem podle toho, co má kdo nejradši. No a dáme to zase na chvíli kynout. Tak, no a když to máme vykynutý, tak to vrazíme do trouby, vyhřátý na nějakých 180 stupňů. No a občas do té trouby kouknem. A když je to ještě bledý, tak si jdeme ještě pustit film, nebo na procházku, nebo tak něco. Když je to černý, no tak to vyhodíme, dáme tam pít další plech. No a když je to takhle krásně do zlatová, tak to vyndáme ven a potom po vystydnutí to můžeme jíst. Buď to s máslem, nebo úplně samotný, je to taky dobrý. Tak dobrou chuť. Zůstaňte tam vzadu.